A já se jmenuji Marek Feutl, jenom pár slov o mě, abyste vlastně věděli, s kým máte tu čest. Tak já jsem, jak mě kluci představili, já jsem frontend vývojář a mám již téměř desetiletou praxi. Začínal jsem vlastně jako klasický nějaký šablonář a postupně jsem se vypracoval až na nějakého javascriptového programátora, nějakého seniornějšího javascriptového programátora a tak dále. A několik let jsem strávil ve firmě Seznam.cz, kde jsem se podílel na vývoji jejich služeb, jako třeba e-mail nebo homepage Seznamu a podobně. A dneska vlastně pracuji pro firmu Logix, která se zabývá vývojem analytického softwaru pro nemocnice. Je to původem holandská firma, ale pobočku mají v Brně, to znamená zdravím z Brna. Tak a jdeme na to. A já jsem si pro vás dneska připravil přednášku, která se jmenuje TypeScript v praxi. A co nás teda vlastně dneska čeká, je to, já jsem přemýšlel, jak to vlastně pojmout, protože jsem to chtěl představit nějakým způsobem začátečníkům a vlastně mi napadla úplně super věc. Dneska tu máme technologii, které se říká Web Components, a což je tvorba jakýchsi HTML widgetů, když to řeknu ve zkratce. A mi napadlo, že bychom si jeden takovej HTML widget tady mohli vyrobit. Co k tomu vlastně použijeme? Použijeme k tomu Visual Studio Code, a což je editor, který je vyvinutý firmou Microsoft, podobně jako TypeScript, takže tušíte, že tam bude jakási spojitost, že jsem si tento editor vlastně nevybral jako jenom tak náhodou. A pro zajímavost, já už tento editor používám asi 3 roky a je to přesně 3 roky, co jsem začal koketovat s TypeScriptem, takže opravdu ta symbioza těchto dvou věcí je velice příjemná, takže vám určitě o tom povím více během vystoupení. A co se týká toho TypeScriptu jako samotného, tak si určitě probereme nějaké statické typování a vlastně jmenuje se to TypeScript, takže to bude asi o type, že jo? A to znamená statické typování, třídy a jejich modifikátory a potom zabrousíme do něčeho, čemu se říká generics. To nás dneska všechno čeká a já to úplně nebudu zdržovat, pojďme na to. Teďka vidíte na svých obrazovkách moju screenu, tohle je Visual Studio Code Editor, pravděpodobně ho většina z vás třeba i zná a kdo nezná, tak si můžete potom dohledat. Co se týká toho editoru, tak je zdarma, je to podobně jako třeba Sublime nebo Atom, silně pluginovatelný editor, to znamená, dostanete jenom jakousi kostru editoru a vy si ji sami doplníte o různé balíčky a tím pádem si to vlastně můžete strašně jednoduše customizovat, jo, upravit podle svého, nastavit si tomu barvičky a něco všechno. OK, ale to není téma dnešní přednášky, pojďme na ten TypeScript. Když bychom teda si chtěli udělat, nebo když bych vám chtěl, nebo na čem bych vám chtěl demonstrovat a výhody a nevýhody TypeScriptu, tak jsem přemýšlel o nějakém zadání a hledal jsem nějaké volně dostupné API, kde by po mně nechtěli registraci typu e-mail, rodné číslo a velikost nohou. A zjistil jsem, že takové API existuje pouze jedno, a to je Cat API. To znamená, já jsem si pro vás připravil tvorbu tohoto widgetu, kde vlastně si budeme pouštět, nebo respektive, když ho uděláme, tak si budeme pouštět nebo moci pouštět takhle veselé kočičky, které se nám budou postupně rotovat. Takže tohle je naše zadání a pojďme tedy rovnou na to. A já jsem si tu připravil už demíčko, které mám jakoby hotové, to znamená, budu z něho vycházet, budu z něho často kopírovat, abych zrychlil celý ten průběh. A co se týká začátku, tak připravil jsem si tu nějaký adresář, který je vlastně úplně prázdný. Je tam složka CSS, JS a TS, pak tu používám Prettier, kdo neznáte, můžete se podívat, je to velice užitečný tool, aspoň pro mě, automaticky vám to formátuje zdrojový kód. Jediné, co musíte přežít, že vám to prostě mění občas ten kód pod rukama, tím, že když dáte Ctrl S, tak se vám to potom celý přehází. Ale já už jsem si na to zvykl, je to naprosto super. Mám tu nachystaný index.html, který je úplně prázdný, a pak tu mám nachystaný index.js, který je prostě klasický, jenom jednoduchá proxina na servirování statiky, kterou já si tady za chvilku pustím. Tak, jsem v tom svým repozitáři a pojďme na to.
Začneme klasicky tím, že protože TypeScript je postavený nad ekosystémem Node.js, samozřejmě máme tu i Deno, který je teďka nově zase postavený na TypeScriptu, ale to dneska probírat nebudeme, nicméně zmiňuji, že něco takového existuje. Vyrobíme si package JSON, protože budeme muset instalovat závislosti. A první závislost, kterou si teda nainstaluje, je samotný TypeScript. A potom budu ještě potřebovat další závislost, a tou je Express.js, aby mi to, ale to jsem nechtěl, to jsem tam zadal špatně, tohle je správně. Tak, teďka máme nainstalováno, pojďme tedy si říct, jak teďka ten TypeScript vlastně zprovozníme. Základem všeho je soubor, kterému se říká tsconfig.json. Samozřejmě vy si ho můžete pojmenovat jako libovolně, ale pokud si ho pojmenujete právě tímhle tím způsobem a vytvoříte si ho přímo v rootu toho adresáře, kde se bude s TypeScriptem pracovat, tak vám v té chvíli Visual Studio Code začne přímo našeptávat, nebo respektive začne vám, jak bych to řekl, opravovat ten váš kód podle vámi nastavených pravidel. Takže já jsem si tu vlastně vytvořil teďka JSON file, který momentálně, nevím, proč mi svítí červeně, ale to nevadí. Ještě zkusíme jednou. Tak. Super. Řešit to nebudu teďka. Půjdeme dál. Index.js jsem říkal. Jo. Tak, máme teďka nakonfigurovaný TypeScript a pojďme se podívat, jakou konfiguraci jsem zvolil. A první věc, kterou jsem tu řekl, že chci používat moduly ESNext, to znamená, bude se mi to kompilovat do nejmodernější formy modulů, což jsou ty ES moduly. Jako target chci používat ESNext, to znamená, chci to vlastně výsledný JavaScriptový kód bude v moderním JavaScriptu. A když říkám výsledný JavaScriptový kód, tak to znamená, že tam bude probíhat nějaká kompilace. TypeScript je jazyk, který je kompilovaný nebo transpilovaný. A to znamená, že vy vlastně píšete něco v jednom jazyce a ono se to překládá do jazyku druhého. Na podobném principu fungují například různé coffee skripty, live skripty a podobně. Akorát, že tady se neučíte úplně nový jazyk, ale naopak TypeScript rozšiřuje vlastně JavaScript o nějaké vlastní metadata. To znamená, je to nadmnožina JavaScriptu. Je to nejčastější takové, jako když se někoho zeptáte, co to je TypeScript, tak vám řekne, je to nadmnožina JavaScriptu. Nastavil jsem si tu nějaké hodnoty, které si myslím, že by jako začínající projekt měl mít, a to je no implicit any, to znamená, nepoužívejte typ any. Typ any znamená, že tam může být cokoliv, to znamená, pokud budete používat často any, tak nepoužíváte téměř TypeScript, protože v té chvíli to píšete v podstatě JavaScriptu. Proč byste tedy používali TypeScript, když nechcete používat typy, že ano? Striktní typy funkcí. Zase, teďka vám ukážu jednu dobrý příklad toho, jak vlastně to Visual Studio dokáže s tím TypeScriptem kooperovat. Tady vždycky vidíte, co to nastavení vlastně znamená. Jo? Takže si to můžete přečíst a tím pádem v této chvíli nemusíte dohledávat nic ani v nějaké dokumentaci, protože pokud přijdete už nějakému hotovému projektu, tak uvidíte přesně tady tyhle ty věci. Rovnou vám to takhle našeptává. Tak a já jsem si to vlastně ještě nastavil, aby se mi kontrolovalo, jestli někde nepřistupuji k nějakému nulovému objektu, abych tu neměl nepoužité lokální proměnné. Chci zapnout source mapy, ty se mi určitě budou hodit. A jako výchozí adresář jsem si nastavil JS, takže tam se mi bude transpilovat výsledný kód. A chci používat nějaké libky, jako je ESNext a DOM. A co další věc, co potřebujete nastavit, je, kde má TypeScript hledat výchozí soubory, teda respektive zdrojové soubory, a kam je má, teda které má vynechat. Já chci vynechávat JS, protože pak tam vznikají nepříjemné věci. Tak, a v této chvíli já si musím do package.json uložit kompilovací příkaz. Ten kompilovací příkaz vypadá následovně. Vezmete si váš lokálně, můžete klidně i samozřejmě globální, ale já používám, dávám přednost tomu lokálnímu kompilátoru, a
nadefinujete mu projekt. Já říkám, že ten projekt je ts.config.json, takže teďka, když bych, možná teďka nemám ještě vytvořený žádný soubor, ale když si zavolám tenhle ten příkaz, tak se mi to skompiluje. Pojďme si rovnou začít vytvářet první soubor. Tak, já jsem říkal, že budu dělat kočičí widget, to znamená, uděláme to jako get widget. Tak, a rovnou začnu psát, to znamená, tak, vytvořím si klásu, která se jmenuje get widget a bude extendovat a bude rozšiřovat HTML element. Protože jsem říkal, že to budu psát ve web komponentách, zase co jsou to web komponenty, můžete si potom dohledat na internetu, ale věřím, že minimálně jste o tom už někdy slyšeli. Vytvořím si konstruktor, tak budu tam určitě něco volat, něco vlastního, že si rovnou přichystám volání metody super. V této chvíli mám tedy základní kostru vytvořenou. Tak a začneme teďka už psát. Toto znáte, toto je většinou v podstatě zápis, který znáte z JavaScriptu a není to nic nového. Teď jsem vám ještě pořád tady neukázal. A ve chvíli, kdy napíši tohle, tak už najednou začínám něco tvořit v TypeScriptu. Ale už mi to tady píše, že init je sice deklarovaná, ale není nikde použitá. Takže já ji budu muset použít, je to samozřejmě dobrý zvyk, když už si něco deklarujete, tak to i použijete. A jak vidíte, tak jsem tu dal klíčové slovo private. Private znamená, že je prostě privátní a tudíž nikdo zvenku, nebo nikdo jiný, kromě té samotné 3D instance, té 3D, by neměl tu metodu volat. A TypeScript to za vás pohlídá. To znamená, pokud bych si potom někde zavolal metodu a někde zvenku, tak v té chvíli vám to TypeScript prostě nedovolí přeložit. Máte prostě smůlu. Co se týká dalších věcí, tak abych si, co v tom initu budeme dělat, tak budeme vytvářet shadow DOM. Já už si tu nachystal nějaký kód, takže já ho teďka jenom skopíruji. Tak. Přidám ho tady do funkce. Ještě to upravím. Tak. A co tady vlastně dělám? Vytvářím shadowru, to znamená, vytvořím si nějaký stínový dom, a aby vlastně mohl pracovat s domem. Vytvořím si nějaké styly té komponenty, připnu ty styly do domu a tady najednou pracuji s nějakým podtržítko content. To podtržítko content je vlastně nějaký HTML element a protože začíná podtržítkem, tak je taková nepsaná konvence, že podtržítkem začínají věci, které jsou privátní nebo protected, tak v této chvíli já to budu následovat, budu to ctít a řeknu, že private a podtržítko content bude typu HTML element. V této chvíli už začínám vlastně typovat. Najednou v JavaScriptu byste vlastně napsali něco takového, měli byste tam třeba, já nevím, něco takového byste tam měli a neměli byste tam vlastně ani to private předtím. Ale najednou tady už si začínáte hrát s tím, že tomu začínáte dávat nějaký význam a já, když přijdu na ten projekt, tak přesně vím, co ten content je, že je to HTML element, něco, co má nějaký interface, kterým je HTML element a vím, jak s ním můžu pracovat. Já tady vlastně si vytvořím nějaký obsah a zadám si tam nějaký text, já jsem tam napsal teďka momentálně moment, zaháním kočičku. Tak, proč to jsem tam napsal, uvidíte za chvilku. OK, budeme zahánět kočičku. To kočičku musíme sehnat na nějakým to API. Já jsem říkal, že jsem vlastně narazil na API, které po mně nechce žádnou registraci, a to je Get API. První věc, co si musíme vyrobit, tak je nějaký obecný request, který nám bude shánět data. Ten request bude obecný. A teďka se dostáváme k jakési vlastnosti, které se říká generics. Vy všichni, kdo jste už někdy programovali, což předpokládám, že jsme všichni, tak asi víte, že psaní opakovaný kód není úplně něco, co byste chtěli jako řešit. Nejlepší samozřejmě je si napsat kód obecně a znovu ho používat. Na tohleto TypeScript samozřejmě myslel,
a vymyslel něco, čemu se říká generics. Vy vlastně si vytvoříte nějakým způsobem a jenom pouze šablonu, kterou potom v této chvíli ještě neznáte, co to bude za typ. Jestli to bude nějaký interface, nebo to bude string, a nebo jestli to bude, dejme tomu number, nebo cokoliv. A teprve, až vlastně to chcete použít, tak definujete a pomocí těch špičatých závorek, budete potom definovat, a jaký typ to vlastně, co to má vracet. A já jsem tu vlastně použil další klíčové slovo, nové, které pravděpodobně z JavaScriptu neznáte, a to je interface. Interface je vlastně rozhraní. To znamená, ve chvíli, kdy definujete nějaké rozhraní, tak ho musíte ctít. Je to jako jste třeba v Javě dělali nebo něco něčem podobným. Ve chvíli, kdy definujete interface, máte jistotu, že tyhle ty prvky tam budou nebo nebudou. Pokud ten prvek se tam vyskytovat může a nebo nemusí, tak můžete v té chvíli použít otazník a v té chvíli bude vlastně jako v té chvíli bude jako může být i undefined. To je to, když tam nebude přítomen. Jo, tímhle tím já řeknu, ten prvek tam je a pokud tam je, tak bude boolean a pokud tam nebude, tak bude undefined. Nebo je tam vůbec přítomen. A v této chvíli já jsem si nadefinoval jednoduchou vrstvu, která mi vlastně pomocí fetch, což je taková pěkná promisoidní nadstavba nad XML HTTP requestem, samozřejmě fetch funguje trošičku jinak, ale nemusíte používat XML HTTP request zbytečně složitý, ale můžete použít fetch. V této chvíli já jsem si zapouzdřil tady do této funkce dvě operace. První je na await, počkám si, jak dopadne fetch, a pak mě ještě zajímá jeho responze. Definoval jsem si interface custom response s tím, že dosadím, co tu bude za data, dosadím později. Tak, pojďme se podívat, jak tedy tuhletu nízkoúrovňovou věc použít. Další věc, kterou si musíme sestavit, je nějaký API. Tak, já to tady sestavím. A v této chvíli já už používám něco, čemu se říká import. Z toho předchozího widgetu, který jsem si tu definoval, tak si naimportuju tu funkci get, kterou tady exportuju. Je to přesně tahleta funkce get. A teď si všimněte, že já si tu definuju další interface. Je to get API item. To znamená, že já začínám už modelovat data, se kterými já budu pracovat. Já vím, že, nebo respektive zjistil jsem si to s nějakým reverzním inženýrstvím, že jsem se podíval na tu odpověď a dohledal jsem si, že ta odpověď je v tomhletom formátu, nebo respektive ta původní odpověď je v tomhletom formátu, ale jakoby get API data, ale pole, pokud chci vytvořit něčeho pole, tak už musím použít typ. Tak, teď jdu sem a podívám se, jak jsem vlastně použil funkci get, kterou jsem si předtím definoval. Tady vidíte, že používám get API data a get API error. Get API error. A v téhleté chvíli já jsem použil něco, čemu se říká jakoby union. To znamená, buď to je to tohle, nebo je to tohle. A tady dělám nějaké vyšetření té odpovědi. Pokud například ty data nepřijdou, nebo přijde mě message, tak to znamená, pokud mě v té datě přijde message, tak to znamená, že jsem právě, že jsem dostal chybu z těch dat a podobně. A pokud je všechno v pořádku, vrátím si URL té kočičky. To znamená, vrátím si source toho obrázku. A v téhleté chvíli já se můžu vrátit sem do tohodle, do téhleté screeny. Já už tam překopíruju celý ten widget, který nám bude kopírovat, který nám bude stahovat kočičky. A vypadá následovně, jenom si v rychlosti projdeme, protože už se blížíme ke konci. Máme tu tedy třídu, která extenduje HTML element. Zavoláme si v konstruktoru super. Představte si, že bych třeba tyhle ty věci prohodil a už mám pruser. Jo? V téhleté chvíli a mi už řekne, hej, ale musíš si první zavolat super, jo? To je prostě pravidlo. Tak šup. Takže v téhleté chvíli už mi to vlastně hlídá. Stejně jako tady, kdybych se třeba pokusil zavolat nějakou metodu, která neexistuje, zase, hej, ale property prostě load next cat 2 neexistuje prostě. Neexistuje, takže máš smůlu. Nedovolí mi to přeložit. A tady je vlastně použitý to naše načítání té kočičky.
Pokud se mi podaří načíst ten source, to znamená ten obrázek, je to jenom sirotce, tak nějaký string, tak to replacenu, což je nějaká funkce, která vlastně vytváří obrázek a připíná ho do domu. A pokud se nám to nepovede z nějakého důvodu, to znamená, není to typu string, tak v téhleté chvíli dám to vlastně spadnout do else větve a zahlásí chybu. OK, pojďme si to zkusit přeložit a npm run compile a podíváme se ještě na výsledek. Podívejte se, co se vlastně stalo. Najednou veškerý TypeScript je pryč a mám tu prostě čistý JavaScript. Protože jsem si zvolil target ESNext, tak to znamená, že se mi to kompiluje do moderního JavaScriptu, takže pokud byste to chtěli použít třeba po Internet Explorer 11 anebo starší, tak samozřejmě byste museli nastavit ES5 target. Dělá se to v tom TS configu JSON. A v případě, že jste s tím takhle OK, tak to takhle můžete nechat. Do index.html si potom přidáte tyhle ty dva řádky, které vám ten widget stáhnou. A pokud jsme se nemýlili, a zkusíme si teďka spustit tady. Ale, pardon, Node.js. Tak. A já budu opět, a teď to mám na jiném portu, mám to na portu 5001. Tak mi to běží. Jo, mám to celé přeložené a běží mi to. Takže jenom pro rychlou rekapitulaci, co jsme dneska použili. Použili jsme a ukázali jsme si private metody, můžete si prostě označit private, to znamená, kdyby se vám někdo pokusil na tu metodu přistupovat zvenku, tak vám TypeScript řekne ne, to prostě nejde. A pokud jste si vlastně ještě všimli dalších nějakých vychytávek, tak jsem tu použil vlastně kontextově zbindovanou funkci, to znamená, ona se přímo nemusíte dělat takovýto this podtržítko load next get rovná se, musím ještě vlastně napsat, tam že nejsem už moc dlouhej. Tak, tohle vás zbaví tady toho otravního psaní. Jo, v téhleté chvíli já jsem si to prostě vyřešil tímhletím způsobem, on ten TypeScript se s tím potom krásně povede. Co se týká dalších věcí, tak se vrátím k přednášce, tak to se nevešlo. Má to výčtové typy, má to type of operátor, pokud si například chcete předávat konstruktor a vytvářet pomocí factory nějakou instanci různých tříd. Má to namespace, má to moduly a více na www.typescriptlang.org. A já vám děkuji za pozornost a těším se na otázky. Máme jednu otázku, kterou si dovolíme položit teď, a to je, ahoj, TypeScript na backendu i frontendu, jaká je nejlehčí cesta, jak syncnout typy? Teďka možná úplně jako nechápu otázku, nicméně zkusím odpovědět. Co se týká nějakého sdíleného kódu, tak v tomto případě buď to vytvořil nějaký npm repozitář, ve kterým bych vlastně si ty typy definoval a ten si vlastně instaloval jak do npm, jak pomocí npm, jak do backendové, tak i do frontendové části a momentálně mě samozřejmě jako nic lepšího nenapadá.